Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska si zahrajeme Clash Royale. Clash Royale. Strašně moc jste chtěli další epizodu a já jsem vám v zimě slíbil, že určitě jednu v létě natočím, takže dneska ji tu máme. A kdyby něco, tak Clash Royale jsem nehrál snad od konce ledna doteď, což je přes půl roku, takže úplně přesně nevím, co se tady vůbec stalo. Clash Royale jsem fakt ani jednou nezad. Každopádně sledoval jsem všechny updaty, takže vím asi tak, co se dělo. Každopádně ale je to něco jiný sledovat updaty a tu hru úplně hrát. Je to prostě, jsou to dvě rozdílné věci. Tak jo, jdem se teda ale na to podívat, já teda budu pravděpodobně s hodně věcí překvapený, co se změnilo. Taky můj deck pravděpodobně nebude fungovat, protože se meta úplně změnila, bylo asi nevím 6 balanců, prostě každý měsíc je jeden balanc, takže asi když jsem půl roku nehrál, tak asi 6 balanců. Takže jo, bude to zajímavý, pravděpodobně si zahrajeme prostě jenom rank a uvidíme, jak mi to bude. Jsem docela nízko, mám asi 4100 trofeí, jak tady vidíte. Ou, konec sezóny, dobře. Mám 4100 trofejí, což nechápu, jak pořád můžu mít po těch 6 měsících, ale prostě se mi to asi nějak z těch, nevím, 5000 pořád snižovalo o půlku dolů, takže jsem skončil takhle nakonec. Jo, takže pravděpodobně narazíme na dost lehký hráče, takže by to dneska mělo jít víc než obvykle, ale uvidíme. Tak jo, co pak tu máme? Welcome to new leagues, reach new leagues to unlock badges and season rewards. Aha, od něčem takovým vím. See, each season your trophies above 4000 will be reset to a lower amount and you can earn brand new rewards. OK. Už z updateu jsem pochopil, že místo čestky na konci sezóny teďka máte prostě takovýhle výhry, který získáváte podle toho, kolik máte trofejí, a já jsem žádnou z nich si ještě nevybral, takže asi si to můžem kolektnout rovnou všechno teďka a bude to takový netka menší opening. Takže já tady proskroluju úplně dolů a bude to chvilku trvat. A jdem si tady koliknout teda úplně všechno. Dobře, takže super, máme tady. A to si můžeme vybrat, dobře, tak to je to super jedno. Ukážeme všechno na max, to jsem úplně zapomněl. Proklikáme se tady skrz ty čestky. Pravděpodobně nám možná padnou nějaký nový karty, protože myslím, že jsou přidaný asi 3 nový od té doby. Že jsem přestal hrát nějaký ten skeleton s tím barelem, ten wallbreaker, nebo jak se mu říká, podobný jako v cocku. A možná ještě něco jiného přidali. Já už to opravdu nepamatuju, takže dobrý, kolik tam tady všechno. Zase si můžeme vybrat, myslím si, že to je jedno, třeba Goblin Barrel. Za oboje dostaneme gold, takže proč ne. Kolikneme si tady gold čestku. Super. Tyjo. Já se teďka musím hodně rozpomínat. Myslím si, že to je zase úplně jedno, třeba Valkyrie. Já fakt nic teďka nezbírám, když jsem to půl roku nehrál, takže jdem si to všechno vybrat. Třeba Vička. Tady si koloknem, je to zase úplně jedno. A jsme máme goldy navíc. Čekám, kdy padne nějaká ta nová karta. Tornádo, tak to jsem zrovna nechtěl. Zase si můžeme vybrat tady. Super, 600 goldů. To není skoro nic pro mě, že jo. Tady se vezmeme třeba golema, že dostaneme 100 těch starm pointů. Což je epický. 50 gemů, proč ne? Pěkný. Máme tady giant čestku. Pěkný. Jo, tohle to bude asi velký opening, ale myslím si, že vám to vlastně tak nevadí. Podíváme se všechno, co nám padne, a já doufám, že nám padne ta nová karta. Dostaneme 500 goldů plus to z těch starpointů. Těch starpointů dostávám fakt dost, to myslím si, že změnili, že to dřív tak nebylo, ne? Nevím, vezmeme si tady peku a už jsme ve Spell Valley. Kolikneme tady Fire Spirity, máme tady Magical čestku, což je zatím nejlepší čestka, co jsme dostali. Dobře, nic extra. Žádná legenda, bohužel. 5 barrelů, proč ne? Tak jo, vezmeme si tady pec, to dostaneme goldy. 1000 goldů, tyjo. Teď jsme si vydělali tak aspoň 10k, myslím si. Co je dobrý, ne? Tak jo, co teďka? Poison nebo tornádo. Oboje je hodně dobrý, vezmu si třeba poison. Je to jedno. 50 nebo 50 věcí je to úplně jedno, za to dostanu goldy. Tak jo, gold chestka další. To je fakt milion výher, to je pěkný. To se mi líbí takhle. Ale myslím si, že
tyhle ty výhry pod těch 4000 už se další sezonu nedostávají, pokud jsem to pochopil dobře, takže takovýhle výhry už nedostanu ani jednou, a tady bude mít legendary česku, no tak to je pěkný, aspoň jedna legenda dneska padne, tak jo, co pak to bude? Doufám, ani fakt nevím, co doufám, co to bude. Něco novýho by to chtěl, bych chtěl, ale... Inferno Dragon, dobře, proč ne, 7 z 10. Tak jdeme dál. Nevím, co je lepší, vezmeme si asi Rogen, teď děláme na max a dostáváme za něj goldy. Kalčeska další, nic extra. Dostanu, koukám, nový emote, proč ne. 3 mušketýrky. Emote, super, máme tady jásejícího týpečka. Taky asi jedná jsem si Dark Prince, protože mám blíž na max, maxu. Tady za to dostaneme goldíky, takže to určitě chci. Děkuji. Epic chesta, to je taky pěkný. A konečně dostali jsme ty Wallbreakery, pěkný. Já to jsem rád, že jsme dostali něco novýho. Jsem rád, že jsem to unlocknul a jo, jinak nic extra. Tak jo. Toto dostaneme. Extra gold a star pointy, proč ne? Zase gold, jo. To je fakt dlouhý opening. Možná, že se to fakt vyplatilo nehrát na tu půl roku, protože teď si to opravdu užívám, musím vám to říct. Plánuju tady ten měsíc, teďka v červenci, počtu zase začít hrát, uvidíme, jak mi to bude. A uvidím, jestli po tom měsíci mě to bude pořád bavit. Uvidíme, no. Myslím si, že asi ne, protože ta hra se stává, se z ní pořád víc a víc pay to win hra. Jak jsem viděl ten nový update, tak tam chtějí přidat ten Battle Pass, což bude něco hroznýho, a pokud si to nezaplatíte za, co já vím, v Cocku to stojí 129 Kč, nevím, kolik to bude stát tady, tak prostě přijdete o polovinu nebo více jak polovinu těch výher, a když se zaplatí, tak budou prostě strašně mít náskok nad váma, což je prostě strašná seniárna. Ale každopádně dostali jsme nový spell, novou kartu, já jsem si říkal, že tady ještě něco dalšího, Earthquake, dobře, proč ne? To je jenom rare karta. Takže to pak možná vyzkoušíme, dobře? Nabereme si tady Earthquakey. 2000 goldů, tyjo. Fakt spoustu věcí dostáváme. Máme tady Goblin Gianta, 50 gemů dalších. To beru už o 10. Další čestka. Super. Zase další goldy. Elity moje oblíbená, moje oblíbená kartička, děkuji. Lightning čestka, tak to už jsem dlouho neotvíral. Takže, vidíme, co dostaneme. Já to dostáváme goldy. Tombstone. Já fakt ani nevím, co sbírám, dámy a pánové, já fakt netuším. Takže nevím, vystrajkujem tady epiky a uvidíme, jestli nám padne něco extra dobrýho. No, tornádo je docela dobrý, ne? Tombstone asi taky nepotřebuji, takže strajknem Tombstone. Raketa. Víte co, já to nechám tak. Fakt nevím, já nic nezbírám mentálně, takže mi to je jedno. Tak jo, tady jsem třeba prasátka. 2000 goldů, ty od mě se pak zlepšou, čím dál tím víc. Tady to asi jedno, jsem si Canon Card. Tady jsem nikdy nepoužíval, tady změnili zlatý Tesla, to je pěkný, to se mi moc líbí, opravdě. Další Magic čestka. No, Magical čestka, abych byl přesnej. Uvidíme, jestli padne nějaká legenda, asi ne. Bohužel, nevadí. Lightning, pěkný. Zapíky dostaneme 2500 goldů, tady dostaneme toho elektrodraka, tak toho se ještě vezmem. Ještě mám málo. Byla tak poslední karta, co myslím si, že přišla do hry, než jsem přestal hrát. 50 nějakých random karet, barbereny dostaneme. 2750 goldů, tady už jsme fakt asi 30 000 plusu, pěkný. Raketa, novej emote, dobře, dostali jsme ducha. Tady, executioner jsem vždycky chtěl dát na max, takže asi vezmem. O, tady bude mít hodně dobrou čestku. Myslím, že tady si posledně co dostaneme? Ne, ještě tady dostaneme. Musíme říct si koleknout tady to, okej. Tak jo, tohle je pěkný. Myslím si, že tady jsou jistý legendy, ne? Tady ty čestce. Tak jo. Myslím si, že to je jedno úplně. Třeba tohle raskali si vezmeme. Tohle dostaneme za obojí gold, takže dobře, pěkný. Tady chci ty earthquakey. Takže to asi jedno. A to zase jdeme gold, a gold se vždycky hodí, že? A ano, vlastně ještě release tady tu novou kartu, tak tohle týpečka chci taky zkusit, takže i když mě tady láká ten gold, tak chci tady si unlocknout tady Goblin Cage. Zajímavý. A máme tady 23 těch týpečků s bombama, i když jsem slyšel, že jsou hodně slabí a úplně k ničemu, tak Xbox nikdy
nehodlám hrát, takže vezmem si tady Wallbreakery. A teď budeme mít legendu. Myslím si, že žádnou legendu novou nepřidávali, to má být až ta nová karta, která myslím si, že ještě stále není ve hře. Teďka ten nový update, ten July update, ještě myslím si, že do hry nepřišel. Takže toho jsme vyhrát nemohli, ale myslím si, že to je jedna, takže vezmeme si třeba, nevím, třeba log. Je to jedno, úplně to je jedno. 2000 goldů a Epic Token. Tak jo, myslím si, že to je konec s výhrama pro dnešek. Bylo to teda hodně dlouhý a dostali jsme spoustu věcí, unlockli jsme si nové karty a koukám, že mi tady běží quest na nějakou legendary čestku. Tím jsem asi skončil, koukám. A jo, dobře. To svítilo tak, jakože tu legendary čestku si můžu kolektnout, ale země ne. Tak co máme tady v inboxu? Jo, že tady hrajeme 3 roky, ok, jsem půl roku z toho nehrál, ale stále se to počítá zjevně. You've been invited to a clan, ano, byl jsem invited do našeho klanu, to možná potom přijmu, ale teďka to přijímat nebudu. Podíváme se tady do news, ano, má být ten nový update, to víme, ale ještě asi není ve hře a tady nebudeme nic dělat. Tak máme něco v shopu, nic extra, bohužel nic extra tam není. Já jsem tady slyšel, že když dlouho tešel nehrajete, takže vám to dá zdarma free čestky, jakože welcome back, tady máš čestku zadarmo, jsme rádi, že to zase opět hraješ, ale zřejmě ne, vysadil se na mě dneska. Takže nevadí, máme tady teda 5 nových karet, no, to by z toho byly emoty, aha, jasně. Jo. Tohle je můj starý deck. A máme tady ty nové kartičky tady. Wallbreakery, Goblin Cage, zajímavý, ale já to asi, když jsem říkal, že to vyzkouším, já to asi vyzkouším mimo kameru, protože stejně na tomhle levelu nemá cenu vůbec nic hrát, že jo. A my si asi zahrajeme normálně tady s mým deckem, sice jsem jako dost zapomněl, jak to hrát, ale uvidíme, jak to půjde, třeba nám to půjde dobře. A jasně, teďka tady předělali tu menu, jasně, to chápu. Dobrý, tak jo, jdeme do první bitvy, uvidíme, jak nám to půjde a doufám, že se mi to nebude sekat, by bylo velice nemilý. Tak jo. Jípeček je jenom level 10. Čím pak začneme? Necháme ho začít, uvidíme si, co bude dělat. Dobře, dáme tady najdučku. Fakt můj skill hodně klesl, dáme pánové, jo? Takže nečekejte zázraky, ale tak proti týpečkovi, co má, co hraje desítkovýho Mega Knighta, bych snad něco mohl zvládnout. O, oh, pošel Earthquake, tak to je pěkný, já tady dám minipeku na Wizarda, pěkný a už ho pušujem, uvidíme se ubrání nějak. Všechny si zap. Aha, výpečci zjevně level desítkový nebránějí. Říkám, že se to hodně posunulo, ten skill gap. Takže ty lidi, který to trošičku u mě se asi posunuli tak o tisícovku, o dvě vejš. Takže dneska to bude mít hodně lehký, koukám. Jak si pak můžeme zahrát nějakou challenge, která není tak lehká, nevím, jestli nějaká běží, pokud ne, tak si dáme třeba grant, je to úplně jedno. A dáme si tady najdvičku. Za golema iPad, protože to bude jednoduchý, velice jednoduchý push na 3. Já jsem slyšel něco takového, jakože ta hra je teďka lehčí kvůli tomu, že vám to dá nějaký boost nebo něco takového, že je potom těžší spadnout z té arény nebo něco takového. Jo, ale netušil jsem, že to bude až takhle rozdílný oproti tomu, když jsem přestával hrát. No, čas se mění a my máme první výhru, tohle to bylo fakt jednoduché, já jsem nemusel vůbec dělat, jenom jsem tam naskalil kombo a jej, vyhráli jsme! Nechci, už jsem stejně dal review mnohem hned jak to začalo. Ano, máme tady nějaký boost, pokud to chápu, jo, 4 hodiny, proč ne, otevřem si to, otevřem si crown chestu. Pěkný. Legenda z crown chesty, ha, tak to je pěkný. Já fakt ani nevím, co chci, já bych chtěl tu novou kartu, ale ona stále není v té hře, to je škoda. Tak jo, něco to bude. Electrovizard. Jej. To je úplně jedno. Tak jo. Dobře. Já myslím, že si můžu dát ještě jednu hru, normálně tady. Dáme si normální battle. A žádná challenge fakt neběží, takže by se mohli zkusit ten grant na chvíli, dáme si ještě jeden tady. Rank battle. Jo, to jsem nechtěl. Jdem do druhé hry. Tak jo.
Jak pak začnem? Máme nějaký emote. Asi tady ten emote už jsem měl. A on mi to dal i free. To byl blbost. Tak jo, přitáhneme si Holga na hlavní. Přežije to vůbec? Oh. Yes, přežil to. Stále smatuju jak na to. Pěkný. Tak jo. A týpeček vypadá, že bude asi zase v čoudu. Bum, princeska je v čoudu. Elite na 12, no tak pojď. Pěkný lok, kámo. Tak tohle je moc jednoduché, já můžu hrát s rukama za hlavu. Ježiši. Jak moc hluboko jsem to klesnul s těma trofejma. Tak jo, myslím si, že takhle bych stihnul vypušovat, nevím, tisícovku za den. Klidně. Tak jo, hurá, pošlem ho tady, prince, pěkný. Jenom 90 minut, super, a next reward. Dobře, dáme si, chci, aby to byla nějaká challenge dneska, takže dáme si tady třeba pětku, máme volnou, nebo čtyřku, to je jedno. A půjdeme se podívat na nějakého toho nejlepšího hráče, skopírujeme si jeho deck, pokud nehraje něco zrovna z těch nových karet a dáme si grand challenge a uvidíme, jak mi to půjde v ní, že tam by to mělo být samozřejmě těžší. Takže už jsem úplně zapomněl, jak se to dělá. Dáme to, jasně, ono, mě to schovali sem, že jo. Leaderboards. Players Global, tak uvidíme, co hraje první na světě. Tohle to, já si myslím, že to zrovna nám vylevaný. A navíc, to není můj styl, takže tady budeme chvíli hledat. Electrodrag. Mám vůbec na 9? Kolik potřebuju na tournament standard? Já už jsem pak vymatený, já to nemám standardy 9, takže tohle by mi mělo jít teoreticky, takže vzpomínám to do 4. Je, mám ho na 9. A tournament standard je pořád 9, to snad nezměnili, ne? Víte co, zkusíme to, uvidíme jak to půjde. A jo, jdem tady s tím deckem prostě do hry. A jo, uvidíme jak to půjde. Jo, grand challenge, teď už se budeme fakt snažit, nebudu dělat blbosti. A nechávám teda týpečka hrát jako prvního. Uvidíme, co tady na mě už je za vůdu. Tak jo, kámo, co hodláš dělat? Nic. Dobře, tak jo, tak já nevím, tak mu sem dáme prince. Ať tady nestojíme, aha, on zrovna začal stejně. A jo, fakt vypadá, že tohle standard je 9. Jsem fakt zapomněl spoustu věcí, dám pánové. Spoustu věcí. Oh. Co to je toto? Oh. Dobře, já jsem fakt špatný, ale zase lepší. Jakmile tady si nebím nějaký to giant combo, tak ho třeba rozdrtíme, uvidíme. Počkáme si na elixíru, teď už budeme mít kombičko a bude to určitě dobře. Tak jo. Oh. Shit. To nebylo moc hezký od tebe, kámo. Dobrý, dáme sem prince. To si nějak poradí, pěkný, nějak jsme to defovali, úplně jednoduchý push, ale zvládli jsme to. Tak jo. Tak bych ho měl zabít, v pohodě. Pěkný, možná ještě načaržuje na jeho taverku. Yes. A my se dostáváme do vedení. To je velice pěkné. Dáme stage giant tady dozadu. Mě teďka mohl napušovat něčím, uvidíme, ale battlerem si vyplejtval. Ale má peku, ale ne, to je velice špatný. Jedno, stejně to zkusíme nějak prorazit. Což nevím, jestli je to na dobrý nápad, ale hej. Zkusíme to. Máme sem fireball na všechno. Dobrý. Potřebujeme rychle toho prince. Ajaj, dobrý, naštěstí je tady. Ten double elixír. Máme sem lock na všechno. Snad to nebude stačit, ale. Oh, to jsem možná mysnul. Tady dáme sem rychle Gianta. On tady stakuje dost velký push, ale Giant se snad vytankuje. Elektrovizár mě velice štve. Poison tam zabije Mega Miniona. Ale já to, že to nějak ještě zvládnem. Pojď. Defuj to, kámo. Dobrý. Oh, wow, oh, wow, oh, to se mi nelíbí. Hoši, tady to se mi vůbec nelíbí. Tady dáme sem zase Gianta, aby to tankoval.
A já se teďka hodně soustředím, pane, hodně se soustředím, protože tady ta hra není tak lehká jako na tom ranku. Víš co, když štveš, umři. Ty firebally vím, že házím jako blbec, ale momentálně dělám, co můžu, abych ho udefoval. No tak, mě si štveš, ale kámo, čo tam? A takhle mě nepušneš určitě. Máme sem Gianta. Pojď. Prince, dejme se ho utlačí. A dobrý, dáme sem ještě Minera. Pěkný. Fireball na miniony, když tak, kdyby tam hodil. Asi neudělá, ale. Tak dává Fireball. 201. Když se zapem společně, bychom to možná mohli nějak dát. Dobrý. Pěkný, dáme sem lock. Všechno semele. Super, a vypadá to, že tady tím pushem bychom ho fakt mohli dodělat, dám pane, vidím to. Na vítězství dáme se Mindra, nějaký secret pozice, kterou neuhodne, že? Dáme se ještě Fireball, good game, well played. Hurá, vyhráli jsme. Taky já mu tady dub. Pěkný. Vyhráme jeden win v Grand Challenge, tentokrát jsem se fakt musel snažit, dobrý. Dáme si jiný deck, for fun. To se mě baví, to se mě velice baví, musím říct. Dáme si tady leaderboards. A jsme nějaký jiný deck. Tady ten Remrider, nebo jak jsme nějak změnili tu kartu, že jo? Vypadá jinak. A já myslím, že ji mám, takže dáme si to se do 4. 4,5 ale. Pěkný. Pěkný, myslím, že minulý její moc nelíbil, takže jsem docela rád, že to změnili. To se podle mě k tomu hodí víc. A jdem do druhé bitvy. Pěkný. Tak jo, máme tady peku tentokrát. Takže s tou se hraje trošičku jinak než s Giantem. A neměla by se používat, dokud neuvidíte z druhé strany, že k vám jde tank. Takže, láska, co udělat teď, protože peku, samozřejmě, jak jsem právě řekl, začít nechceme. Takže, co já vím. Začít barelem. Musíme ho trošku něčím vyprovokovat. Dáme sem elektrodraka, on něco udělá. My to pokazíme. Uvidíme, jak to bude. Tak jo. Dobře. No. Vlastně jsem trošičku zmeškal. Ale něco aspoň jsem udělal, dobrý. A tady to nepadá moc dobře na té druhé straně. A z tu peku nestihnu. Oh. Dobrý. To se opravdu pro mě blbost, která mi to prohraje celou tu hru, jo, ale nedržte to momentálně. Jdem ho tady nějak napušovat. Dáme sem toho Remridera. A uvidíme, jestli to nějaký damage. Čím to skántruješ, kámo? Elitama. Pěkný, jo. Já tady mezi tím se budu soustředit na Valkýru. I vlevo. Pekka by mohla dát jeden hit, ale on tam poslal lock. Nevadí. My tady tak budeme mít ten Barbarian Barrel proti mušketýrce. A nevím, jestli to vůbec vyplatí defovat. Pravděpodobně radši udefuju tady banditu. Pěkný, pěkný. Dobrý, je to zatím dost vyrovnaný, takže uvidíme, kam se ta bitva vyne dál. Jestli v náš prospěch, nebo v prospěch našeho 007 Jamesa Bonda. Nepřítele. Takže, jo. Máme si elixíru, počkáme si, co udělá. Oh, pec, jo. Takhle ty na mě. A to můžu sejmout vlastně, haha, easy. Pěkný. Je blbec. Tak jo, dáme si sem. To, to jsem čekal. Vidíte se, že i lidi v Grand Challenge hrajou jako blbci. Když já nebudu hrát taky jako blbec, tak možná to i vyhraju. Oh, tak možná jsem trošku přecenil své schopnosti, koukám. Oh. To se mi vůbec nelíbí. Dobrý, nějak jsme to zvládli. Nějak jsme to zvládli. Lumberjack běží k věži, uvidíme, jestli dá nějaký damage. Vypadá to, že ne. Dobrý, ale dobrý, dobrý, dobrý. Dáme si tady baby draka. Teď tady dám peku na tu mušketýrku hnusnou, ještě tak já ho dodělám těma raketama. To je nápad, co? Tak pojď. Raketu na pec, sice to je nevýhodný, velice nevýhodnou věc jsem udělal, ale dobrý. Myslím tohle. Dáme sem ještě Remridera. Pojď, push na vítězství. Je podobně to nevyjde.
A já jsem si to možná teďka i pokazil, že? Dobrý, tohle bylo hodně hloupý. Ale my to nějak zvládnem, že jo? My to nějak zvládnem. Ta mušketýrka musí chcípnout. Ta mušketýrka musí chcípnout. Oh, to tornádo byla hloupost. A vypadá to, že to prohrajem. Ne. A má fireball. Dobře. Možná zase tak blbej nebyl. Já jsem byl já ten blbější. Well played mu dáme. Kdybych to hrál o trošičku líp, tak bych to vyhrál, ale... No jo, po té půlroční pauze můj skill trošičku klesl. Tak jo, jdeme ještě do poslední bitvy. Skopírujeme si ještě jiný jeden deck. A... Třeba to s ním neprohrajeme i. Uvidíme. Šle se leaderboards. Dáme si tady. Třeba i toho týpečka hrál golem a golem jsme už dneska hráli, toho nechci. Zase peka. Hoga, no, toho vůbec neumím, ale to je jedno, zkusíme to s nima, třeba to vyjde, uvidíme, tak jo, jdeme na to, poslední bitva dneska, a asi pravděpodobně i na dlouhou dobu, na kameru, a hrajeme proti otazníčkovi, ok, předám každopádně good luck, takže děkuju, pochle vizárda, ty emoty jsou fakt dobrý, ty já má jenom na osmičku tu mušketu, děkuju, takže to vypadá, že to bude. Možná týpek chce, nebude mít moc velký skill, ale uvidíme ještě. Tak jo, co teďka udělá proti nám? Battlerem, dobře. No to dám toho Ice Spirita, tady. Ty, jak se jmenujou, Guardy, já už to jsem to fakt zapomněl všechno. A teďka tady dáme hezky Hoga. Ty Guardy budou chránit, oh, tak to bylo hnusný teďka od tebe, pěkně. A tu skeleton armu jsem možná neměl nechat projít, protože tam mi ubrala víc, než jsem čekal. A dobrý, teď mi to pořád docela vyrovnaný. Má fakt karty na nízkém levelu, takže bych tam měl všechno v pohodě vyhrát. A ten Mega Minion Rangelay, co? Necháme to být, projdu. Pohoda, kvídeček. Jak jsem říkal, Hog, nemám tušení, jak se hraje, takže... Dobře. Mám to zase hodit tu raketu? Já fakt nevím. To necháme možná být tentokrát. Tak pojď sem. Wow. Dobrý. Myslím toto. Ty gardy to by to mohly udefovat. Pěkný. Dobrý. Nech to zvládli. A teď zkusíme tady push s Hogem. Vlevo. No možná ještě ne. Já jdem na to. Sprdím na to. Jsem možná tam měl hodit už trošičku dřív, že? A ten Mega Minion mi zase dá velký damage, jenomže mi jemu taky. Jsem dal bomb taverku, ale ten Hog dal dost hitů na to, aby jsme to měli na dvě rakety, takže... Teoreticky už bychom to mohli vyhrát, úplně v klidu. Dneska jakou stranu bude pushovat, takže já se pokusím defovat obě. Ale jakmile mu vyprší ta bomb taverka vlevo, tak mu tam nasolíme raketu, když mu tam nasolím teďka tady to. Tak pojď. Nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Dobrý, jedem tady. Půjď s Hogem. A on má tu bomb taverku hnusnou. Přehajzl. Oh, tak ty na mě takhle, jo. Pěkný hnusák, ale my to tady rychle obtočíme. A jdem znova. Pojď sem. Yes, ten Hog se připojil na taverku a myslím si, že logem už to uděláme v pohodě. Uvidíme. A dvě hápka. Ne, dobrý. Execution to udělal, takže super. Tak jo, dneska samý výhry, kromě jedných, to se nepočítá. To bylo jakože nic. A jo, povedlo se nám to docela dneska. Docela jsem i našel chuť k tomu zase hrát Clash Royale, ale pravděpodobně to už nebude na kameru, bude to určitě mimo kameru. Jo, zase na dost dlouhou dobu. Tak já doufám, že se vám dnešní taková zvláštní epizoda líbila. Pokud ano, určitě hoďte do like, pokud ne, klidně dejte dislike a uvidíme se teda někdy u dalšího videa, opravdě za dost dlouhou dobu. Takže zatím, čus.